know. So she said, what's the problem, baby? What's the problem? I don't know. Maybe I'm in love, love. Think about it every time. Think about it. Can't stop. Potom dáme zpomalení a zjistíme, kudy to udělají. Vzkázat něco rodičům a zeptat se, jak se jim daří, popřípadě jak se daří tobě. Mně se tady daří dobře, tady dělám, co můžu. Něco mi tady nejde, furt se mi tady rozvazují tkaničky. Zítra zamlkáme na těch tkaničkách, jo? Zítra zavážu já a bude to v pohodě celý trénink. Každopádně trenéři ti chráli hrozně za píly a za to, jak se tady chováš. A vyslovně dneska říkali, že kdyby tady to byly takovýhle všichni, takže tady nemáme žádnou práci, máš z toho radost? Jo, hodně velkou. Budeš to pokračovat? Já ti můžu říct, že s takovýmhle přístupem to můžeš daleko dotáhnout, jo? Jo. Tak ještě pozdrav rodiče. Ahoj. Tak to bylo vyčerpávající, díky moc. Dobrou noc.